Ahojky všichni, vítám vás u mého dalšího nového videa a dneska mi přišla objednávka od jedné holčiny. A já jsem se rozhodla, že vám to dneska rozbalím a ukážu, takže jdeme na to. Vypadá to teda hrozně hezky a jdeme to rozbalit. Už to mám rozbalený a můžu se podívat. To je hrozně hezký. Srdíčko. Upřímně, já háčkovat nevím, takže jsem hrozně ráda, že mi to poslala a jdu. Určitě si to někam pověsím, třeba na klíči do školy. To je dobrý. A tady nádomy. Ok. A ještě něco. To je hezký. Takový dvě jakoby kytičky. Taková. A taková. Tady děkuji za objednávku. Není vůbec zač, jestli nevadí, tak já si určitě objednám další. A jdem se kouknout na ten nármaz. Jsou tam hrozně hezké jakoby kuličky. Hrozně se mi to líbí. Jdu si ho dát na ruku. Už ho mám na ruce a je mi akorát. Takže děkuju moc. Děkuju moc. Je hrozně hezký. Moc se ti povedlo. A to je všechno z dnešního videa. Takže ahoj.